Ahoj, vítám vás u dnešního videa. Dneska budu zase po dlouhé době odpovídat na vaše otázky, které jste mi položili na Instagramu. A pokud byste se mě i vy chtěli příště na něco zeptat, tak mě tam nezapomeňte sledovat a já vždycky jednou za čas dám do stories takovýto okýnko na otázky, kam mi je můžete všechny psát. Pokud se vám video bude líbit, budu moc ráda, když mu dáte like a přihlásíte si taky odběr na mém kanále. Nezapomeňte si v tom případě zapnout zvoneček, aby vám chodili upozornění, až vydám další video. A pokud byste mě chtěli podpořit ještě jinou formou, dole v popisku tohoto videa najdete odkaz na můj e-shop, kde si můžete pořídit nějaký kousek mého umění. Ještě bych na začátek tohoto videa chtěla říct, že takový ty často opakující se otázky typu jak dlouho maluju, jakou jsem studovala střední školu a takovej ten, řekněme, základ, tak jsem se rozhodla v tomhle videu v otázkách vynechat, protože odpovědi na tyhle otázky najdete buď v nějakých mých předchozích Q&A, anebo ve speciálu za 10 000 odběratelů, který najdete připnutý u mě na kanále. Já vám všechny ty videa nalinkuju dolů do popisku videa, takže pokud by vás nějaké z nich zajímalo, tak se na něj můžete po tomhle videu jít podívat. Teď už se ale pojďme vrhnout na první otázku. Jak pak se máš? Já moc děkuju za optání a jsem ráda, že v tomhle videu začínáme tak jako pozvolna. Každopádně mám se dobře. V mém životě se teďko dějou nějaký velký změny, ke kterým se později v tomhle videu ještě dostaneme, ale i přesto, že mám teďko popravdě takový trošku náročnější období, tak musím říct, že se mám hezky. Kolik je Hakoušovi? Jsem řekla párkrát jeho jméno a už je tady. Pozdravíš do videa? Pojď pozdravit do videa, pojď. Hele, tady koukej. Co to je? No jo, nevejde se sem. A abych teda odpověděla, tak Hakoušovi budou v lednu 3 roky. Neplánuješ náhodou znovu zkusit vytvořit třeba trička nebo mikiny? Určitě bych moc ráda, ale jak už jsem v jednom ze svých předchozích videí říkala, tak jsem v tuhle chvíli ve fázi hledání nového dodavatele a v tuhle chvíli jsem stále ještě nenašla. Takže trička, mikiny a tyhle ty věci teďko na nějakou dobu odkládám, protože cítím, že se teďko chci věnovat jiným věcem. Každopádně, jakmile toho správného dodavatele najdu, tak určitě nějaký trička, mikiny a tyhle ty věci zase budou. Máme tady další otázku na Hakouše a to je, kolik váží Haku? Já to popravdě teďko nevím úplně přesně, každopádně, jestli se to dobře pamatuju, tak když ho naposledy vážili na veterině, tak měl nějakých 36-37 kilo, takže řekněme, že je to pod 40 kilo, ale i tak je to sakra hodně. Plánuješ se časem vrátit na Hero Hero? Tahle otázka se popravdě docela dost opakovala a já vám za ní strašně moc děkuju, protože si hrozně moc vážím toho, že mě touhle cestou chcete podporovat. Já určitě návrat na Hero Hero plánuju, ale abych byla naprosto upřímná, tak v tuhle chvíli malování není jediná věc, která mě živí a ještě vedle toho chodím do práce a bohužel úplně není v mých silách zvládnout YouTube, práci, malování a ještě do toho Hero Hero tak, abych všechny ty věci dělala kvalitně. Abych ale pravdu řekla, tak už nad tím teďko začínám zase trošku víc přemýšlet, protože mě to bavilo a vás to bavilo taky, jenom tam budou určitě nějaký úpravy, abych se já necítila jako farma na content a nevyhořela jsem znovu. Ale chtěla bych vám moc poděkovat za to, že se na Hero Hero ptáte a že byste mě chtěli touhle formou zase podporovat a já určitě hned, jakmile to aspoň trošku bude v mých silách, tak ten návrat tam plánuju. Bude nějaká výstava? V tuhle chvíli nemám domluvenýho nic konkrétního, ale popravdě už bych sama hrozně moc chtěla nějakou další výstavu udělat, takže jsem si říkala, že bych možná zkusila něco naplánovat na příští rok. Až příšerně moc dlouho totiž nebyla žádná výstava v Praze, takže teďko tak jako už pomaličku koukám po nějakých prostorech a pokud to všechno klapne a najdu něco naprosto ideálního, tak bych ráda udělala příští rok nějakou výstavu právě v Praze. Takže mě nezapomeňte sledovat, ať už tady na YouTube formou odběru, anebo třeba u mě na Instagramu a všechno se včas určitě dozvíte. Kdyby si mohla bydlet kdekoliv, kde by to bylo, i Vílý les se počítá. Tohle je neuvěřitelně zajímavá otázka a já za ní moc děkuju. Jestli se Vílý les počítá, tak je to samozřejmě úplně jasný, protože bydlet někde na samotě v lese je můj obrovský sen, který si doufám jednou v budoucnu splním. Ale jestli mám být teďko trošku víc realista, tak jeden z mých snů je taky vyzkoušet si bydlení v cizině a moc ráda bych se někdy v budoucnu odstěhovala někam do ciziny. Nemusí to být někam extra daleko, klidně třeba jenom po Evropě. Jestli si tohle někdy splním, tak to těžko říct, protože jak možná víte, já jsem na tyhle ty věci docela strašpitel, ale jestli se k tomu někdy
rozhoupu, tak vy rozhodně budete u toho. Zabýváš se i portréty? Popravdě úplně nevím, jak je tahle otázka myšlená, protože třeba na mých malbách často portréty jsou, ale jestli to je myšleno jako třeba portréty na zakázku, tak to se musím přiznat, že nedělám, protože mě to strašně nebaví a je to popravdě hrozně nevděčná práce, protože dost často je strašně těžký namalovat toho daného člověka tak, aby byl sám se sebou on spokojený. A popravdě, kdykoliv v minulosti jsem malovala nějaký portrét na zakázku, tak jsem z toho byla akorát strašně zoufalá a vůbec mi to za to nestálo, takže to nedělám. Co občas ale ráda přijmu, tak jsou zakázky na nějaký vílí nebo elfí portréty, kde mám trošku volnější ruku, pořád tam může být nějaká tématika, která mě baví, špičatý uši a tak podobně. A mám pocit, že mám v tu chvíli tak nějak jako větší volnost, takže elfím portrétům se určitě nebráním, těm klasickým rozhodně ano. Ahoj! Mě by zaujímalo, že či pracuješ formou živnosti. Děkujem, PS, tvoje díla jsou wow. Já moc krát děkuju a ano, pracuju formou živnosti. Popravdě si nejsem úplně jistá, jestli minimálně tady u nás v Česku jsou nějaký jako jiný možnosti nebo jiný varianty, jakýma vy tohle můžete dělat, protože nemůžete být zaměstnaný jako umělec. Další otázka. Jsem tvoje velká faninka. Otázka. Do jaké země by ses chtěla podívat v nějaké souvislosti s malováním? Moc děkuju a moc si toho vážím. Abych pravdu řekla, tak bych si hrozně moc přála někdy v příštím roce navštívit Chemenu Agra v LA, protože jestli mě sledujete, tak možná víte, že já jsem byla letos v létě na jejím workshopu olejomalby, který se konal v Itálii a který byl naprosto fantastický. A řekněme, že jsme se tam nějakým způsobem s Chemenou skamarádili, jsme vlastně pořád v kontaktu. No a nejsem si úplně jistá, jestli se mě někdy podaří dostat jí do Česka. Každopádně pozvala mě, abych ji navštívila někdy v budoucnu v LA. Takže řekněme, že bych jako odpověď na tuhle otázku mohla říct právě toto. Jaká aktivita ti vždy zaručeně zvedne náladu? Tak samozřejmě nemůžu neříct malování, ale kromě malování, tak to bude pravděpodobně vysedávání po kavárnách anebo třeba chození po lese. Teď tady mám otázku, na kterou popravdě nechci odpovídat, ale i tak jí sem chci dát, protože ta otázka zní, jak to, že jsi single? Pokud jste to náhodou z mých sociálních sítí ještě nepostřehli, tak ano, jsem single a úplně na rovinu bych ráda řekla, že tyhle ty věci nechci tahat na veřejnost. Ačkoliv vím, že vy jste Edu z nějakých mých předchozích videí a nebo třeba z mýho Instagramu znali, tak ale taky vím, že jemu by v žádném případě nebylo příjemný, kdybych já tady veřejně řešila náš vztah a tohle je pro mě priorita, kterou chci respektovat. Jediný, co bych k tomu ráda řekla, je to, že mezi náma není a ani nebylo žádný drama a že jsme v pohodě, jenom se naše cesty prostě rozdělily. Ahoj, mohla bych se zeptat, jak vypadají tvoje workshopy? No, v tuhle chvíli nijak, protože poslední workshop jsem měla rok zpátky v Kadaňské galerii v rámci mojí výstavy a ten byl hodně zaměřený na teorii. Víceméně jsem tam hodně mluvila o té technologické části olejomalby a lidi, kteří tam byli, tak si to potom mohli vyzkoušet a každý si vlastně namaloval svůj obraz. Ale abych pravdu řekla, tak v tuhle chvíli už aktivně hledám prostory pro to, abych workshopy mohla dělat dál, protože vím, že vy to chcete, já to chci taky. Takže mi držte palce, abych našla nějaký super ideální prostor a jakmile to přijde, tak bych ty workshopy chtěla dělat hodně podobný, ale možná jenom trošku méně té technologické části, ale víc té praktické. Ukážeš nám nějaké výtvarné potřeby, které si nikdy nepoužila? Asi neukážu, protože nevlastním žádný výtvarný potřeby, který jsem nikdy nepoužila. Jaký je tvůj nejoblíbenější obraz, co si nakreslila? Řekla bych, že to asi bude obraz Nezůstalo nic, tenhle ten. Musím říct, že to je obraz, který je, řekla bych, i vaším největším favoritem a upřímně mám trošku pocit, že jsem ho ještě netrumfla. Ukážeš nám nějaké své staré výtvarné potřeby? No, tak tady budu muset asi zase zklamat, protože já krom těchhle těch stařičkých pastelek od Kohinoru, který mám podle mě ještě někdy od základky, tak víceméně žádný jiný starý výtvarný potřeby nemám, protože vždycky všechno spotřebuju a co nespotřebuju, tak dám někomu jinému, kdo to spotřebuje. Ahoj! Nevím, jestli je zajímavá, ale jak si připravuješ plátno na olejomalbu? Nevím jak vy, ale já bych řekla, že to je zajímavá otázka. Když si kupuju už hotový napnutý plátno, tak ho nepřipravuju většinou nijak. A když si náhodou plátno
plátno napínám sama, nebo maluju třeba na dřevo, který je bez nějaký povrchový úpravy, tak si ho šepsuju a šepsuju si ho buď tímhletím akrylovým šepsem od Michaela Hardinga, nebo si ten šeps vyrábím sama a vyrábím si ho většinou z latexu, sádry a plavený křídy. Vím, že to nemá nic společného s malováním, ale máš ráda Melanie Martinez a jestli ano, jakou písničku? Melanie Martinez mám ráda, ačkoliv teďko v současnosti moc neposlouchám, takže nějakou její oblíbenou písničku asi říct nedokážu, ale co mě strašně baví, tak je hlavně její vizuál obecně, ať už to, jak třeba vypadá ona sama, anebo to, jak vypadají její klipy. Kolik utratíte za výtvarné potřeby průměrně za rok? Tak tohle je hodně zajímavá otázka. Zkoušela jsem to aspoň trošku nějakým odhadem spočítat a rozhodně za letošní rok to číslo je mnohem vyšší, než bylo třeba v předchozích letech. Za letošní rok jsem za výtvarné potřeby už jenom kvůli tomu workshopu v Itálii utratila fakt strašně moc. Řekla bych, že v předchozích letech to průměrně za rok mohlo být takových třeba 20, maximálně 30 tisíc průměrně za celý rok a za letošní rok si myslím, že to bude přes 50 tisíc, možná i přes 60. No ještě, že ten rok končí. Není to otázka, ale zbožňuju tvoji tvorbu, to, jakou estetiku mají tvoje obrazy a celkově tvůj content. Mockrát děkuju. V čem se ti změnil život od té doby, co si začala víc sdílet na Instagramu? Já si upřímně nemyslím, že by došlo k nějaký úplně jako zásadní obrovský změně, ale jediná věc, kterou opravdu jako intenzivně vnímám od té doby, co jsem se vám otevřela a co mnohem víc sdílím na sociální sítě obecně, tak je asi nějakým způsobem ztráta soukromí. Ale zase na druhou stranu, abych nemluvila jenom negativně, tak jsem taky začala hodně vnímat to, že mě třeba poznáváte na ulici, když mě třeba někde potkáte, tak mě přijdete pozdravit, přijdete pokecat nebo si třeba udělat fotku. A to je upřímně věc, kterou já na tom naprosto miluju, strašně moc si toho vážím. A jestli mě třeba náhodou někdy někde potkáte, tak se určitě nebojte za mnou přijít, udělá mi to strašnou radost a hrozně moc si vážím toho, že to děláte. Vypozorovala jsi, co na sockách funguje nejlíp? Řekla bych, že asi úplně nejlíp funguje vyvolat nějakou emoci a specificky tu negativní. Takže řekla bych, že nějaký kontroverzní témata, který lidi třeba naštvou a tím je donutí reagovat, tak fungují úplně zaručeně. Jaké bylo studovat střední na zámečku? Studovat na zámečku byla v něčem určitě skvělá zkušenost. Neříkám, že to byla čistě pozitivní zkušenost, ale já o té škole nechci v žádném případě mluvit nějakým způsobem ve špatném, protože vůbec nevím, jak to na té škole funguje teďka. Každopádně, když jsem tam studovala já, tak tam samozřejmě byly nějaké věci, se kterými já jsem třeba nesouhlasila, nebo jsem s nima měla nějakým způsobem problém. Ale na druhou stranu musím říct, že minimálně pro mě to bylo rozhodně mnohem lepší studovat na umělecké škole, než řekněme třeba na Gimplu, protože já jsem už od dětství byla, řekněme, jiná. A řekněme, že už od základky jsem tak nějak úplně jako nezapadala. V čemž mi zámeček vlastně docela dost pomohl, protože tam se právě sešly takový ty lidi, kteří nikde nezapadali. A rozhodně tak musím říct, že z té školy mám spoustu krásných vzpomínek, za který to studium rozhodně stálo. Chtěla bys nějaké další zvířátko? Určitě chtěla, ale rozhodně ne teď. Já jsem obecně obrovský pejskař a hrozně moc miluju psy, takže určitě bych někdy do budoucna výhledově, až třeba Haku jednou bude opravdu vychovaný tak, jak bych chtěla, tak bych mu ráda pořídila nějakýho bráchu a moc ráda bych si pořídila ještě jednoho psa. Ale popravdě Haku, jelikož toho na něj taky teďko bylo moc a samozřejmě i ten rozchod nějakým způsobem prožíval s náma, tak jsme teďko začali trošku řešit nějakou jako separační úzkost a nějaký trošku jako problémy. Takže úplně upřímně Haku teďko vydá třeba za 10 psů a já jsem popravdě ráda, že to s ním nějakým způsobem zvládám. Takže teďko v blízké době rozhodně pořízení dalšího mazlíčka ani nezvažuju. Co nejraději posloucháš za hudbu? Tohle je věc, která se popravdě strašně často mění podle toho, jakou mám náladu, podle toho, jak se cítím, anebo jaký chci třeba prožívat emoce. Každopádně takový můj asi největší evergreen, který tady se mnou už je podle mě víc jak 6 let, tak je určitě Conan Gray. Po tom, co jsem byla na jeho koncertě, tak popravdě jeho písničky zní ještě trošku líp než předtím, protože je mám spojený s úplně skvělejma emocema, takže rozhodně číslo jedna je Conan Gray. A potom už víceméně poslouchám tak nějak všechno, ale záleží samozřejmě podle nálady. Například jsem teďko začala poslouchat Between Friends, který Conanovi dělali v Amsterdamu předskokany. Potom mám hodně ráda třeba Billie Eilish, Phineasa, nebo třeba Bert
and Friends, Miley Cyrus, Auroru, MA, Soleil. Už od střední mám ráda taky třeba Arctic Monkeys, The Smiths, anebo třeba Dexys Midnight Runners. Ale musím říct, že minimálně v poslední době, co se týče hudby, tak nemám nějaký úplně konkrétní preference a fakt ráda poslouchám všechno. Kterou art metodu máš nejradši? Já se teda musím trošku přiznat, že úplně nevím, co je tady tou art metodou myšleno, ale jestli je to myšleno jako oblíbená technika, tak je to rozhodně olejomalba. Kam bude další trip? Já popravdě strašně miluju to, že jsem letošní rok začala oproti předchozím rokům mnohem víc cestovat a mnohem víc to s váma sdílet a vy jste to prostě přijali jako součást mě a mýho kontentu a už to prostě berete tak, že to cestování je tady s náma. A já teda ale musím říct, že teďko v tuhle chvíli žádný konkrétní trip v plánu nemám. Já bych se někdy třeba na jaře příští rok ráda podívala do Berlína a taky bych moc ráda někdy v příštím roce navštívila moji kamarádku ve Švýcarsku, ale krom toho v tuhle chvíli nějaký konkrétní plán nemám. Byla jsi odjakživa v rodině se psem, nebo co tě vedlo si pořídit tu tvou bílou kuličku? Ano, řekněme, že jsme tak nějak odjakživa měli v rodině psa, protože já jsem ke svým třetím narozeninám dostala mýho úplně nejlepšího kámoše, zlatýho retrievera, který se jmenoval Urf, a ten se mnou prakticky vyrůstal a strávila jsem s ním celý dětství. A přece jenom, jak se říká, že jakmile si jednou pořídíte psa, tak už potom nedokážete žít bez něj, tak si myslím, že konkrétně v mém případě je to fakt pravda. Hledáš inspiraci pro tvoje obrazy v dílech starých mistrů? Řekla bych, že jí nehledám vyloženě jako cíleně, ale rozhodně v něčem mě nějaký jako obrazy starých mistrů určitě inspirujou. Jak řešíš skenování tvých obrazů, ze kterých následně děláš printy? Skenování řeším u firmy PictoArt, která se zaměřuje na profesionální digitalizaci obrazů a upřímně odvádějí fakt geniální práci, takže vám je můžu jenom doporučit. Jaký máš názor na hodiny výtvarné výchovy na základkách a na ZUŠ? Já bych asi řekla, že na to názor nemám žádnej, ačkoliv si myslím, že hodiny výtvarky na ZUŠce a hodiny výtvarky na základní škole jsou dost často dvě naprosto odlišné věci a rozhodně nějaký dvě hodiny výtvarné výchovy, řekněme třeba týdně na nějaký základce, ti nikdy v životě nedají tolik, jako ti dá třeba ta ZUŠka. Protože ty učitelé, který učí výtvarku na základkách, dost často s uměním nemají společného vůbec nic a tím pádem ti z nějakého jako profesionálního hlediska nemají co předat. Máš nějaké tipy na filmy o umění nebo umělcích? Mezi moje oblíbence rozhodně patří Basquiat, Pollock a nebo třeba Dánská dívka, ale jelikož filmů o umění nebo o umělcích není nikdy dost, tak budu samozřejmě moc ráda, když mi dáte zase vy nějaký vaše tipy dole v komentářích. A to už bude ode mě pro tohle video všechno. Pokud se vám video líbilo, budu moc ráda, když mu dáte like. Nezapomeňte si taky přihlásit odběr na mém kanále a pokud byste mě rádi podpořili ještě jinou formou, tak dole v popisku tohoto videa najdete odkaz na můj e-shop, kde si můžete koupit nějaký kousek mého umění. A já se na vás budu moc těšit zase příště, tak se mějte zatím moc hezky a ahoj!